Tak jsme nahoře, natáhneme nohy, jdeme dolů, tak hopla! Jo! Maxime, ty velká mamice, furt tě lítá. Ano, úplně si zajišťujte tady u mě předem. Tak ten výhled jsme nahoře. Jen mi dolů. Pacha na ně. Tady máme ty Maxile, ty velká lamice. Tak já vám zastavím ještě takhle nahoře. A zvedneme nohy, jedeme dolů s nohama. Tak hodlá. Tak pozor, pozor, velká letající atrakce Movertry. Pojďte lítat. A je to tady, nastupujeme.